Já vás velice vítám u dalšího pokračování ze hry Bus Simulator 16. Vím, že tady delší dobu nebylo tohleto video, respektive video z téhleté hry. Každopádně, měl jsem na to hroznou chuť natočit na tohleto hru, takže se jdeme to zkusit. A musím se do toho samozřejmě jako vždy, vžít jako vždycky, jelikož jsem teďko natáčel fanbus. A musím se do toho zase vžít. Každopádně. Přečteme si tady, co tady máme za cíl. Zámožný a trochu výstřední Fanda, respektive to nemusíme číst vůbec. Vytvořený kou na začátek King's Road East a s konečnou Village End a jeď po ní minimálně 10 zastávek. Takže King's Road East a Village End. Jenom bych vás chtěl upozornit na to, že pokud tady budu dělat nějaký chyby, tak se omlouvám, ale každopádně hraju to totiž na kontroleru, hraje to totiž na gamepadu. Takže nevím, jak to bude probíhat, nevím vůbec, jak na to budu zvyklý, nezvyklý, nevím, jak se to ovládá. Bude to prostě o štěstích. Každopádně, máme to tady. Máme tady vytvořit tuhletu zastávku, tuhletu tu, s minimálním počtem 10 zastávek. Takže má to končit, respektive má to začínat na King's Road East a s konečnou Village End. Takže začíná to kde, dámy a pánové? Začíná to King's Road East. A končí to na Village End. Dobře, tak jo, no tak jo, takže tím pádem si to můžeme rovnou projet, projedeme si to s manem a dáme asi rychlej start, bych řekl. Můžeme se podívat ještě to, co tady máme za úkoly ty další. Získej na této lince 5-hvězdičkové hodnocení, projetí celá linka by nemělo trvat déle 10 minut. Jasně, proletí celé linky by nemělo trvat déle než 20 minut, ale by měly kratší než 10. Dobře, tak jo, zkusíme tohle. Pokusíme se získat 5-hvězdičkový ohodnocení téhle z té linky a mé jízdy. Budu se o to velice snažit. Takže takhle je ovládání, takhle se zatáčí. Brzda je jak, dámy a pánové. Takhle jsou světla, takhle je tohleto, jasně. Tohleto jsou dveře, super. Tady to je tempomat. Tohle je nabídka, tohle je brzda, už to vidím. Takhle vystoupím, to jsem nechtěl. Takhle se rozjedu, takhle jsou blinkry. Super, tak můžeme jít na to. Takže takhle je brzda, super, tak jo, hele. Pokusím se, počkat, ty kráso, hej, ale je to hrozně citlivý. Musím říct, že je to hrozně citlivý, ten gamepad. Respektive ty tačítka. A jak se dává... To jsem nechtěl, jak se dává tempomat. To jsem nechtěl taky, jak se dává tempomat, mi řekněte. Jo, teď si zasnul a teď jsem si otevřel všechny dveře. Takhle se dává tempomat. Počkej, takže tempomat je dolů. Dobře, super, super vědět. My teďka nejdeme doprava. Dobrý vědět, že je tempomat šipkou dolů, protože já jsem tady klikal úplně na všechno, otevřel jsem si dveře, zasnul jsem si světla, nevím co ještě. Takže to není úplně dobrý. Doufám, že už pomalu pojedeme, ale pevně v to věřím. Pevně v to věřím, že za chvilinku pojedeme. Tak už jedeme kámo, tak se rozjeď, prosím. Tak rozjeď se, děkuji ti, super. Tak a my můžeme rovnou jet. Kde máme tu zastávku, hele, dáma pánové, mi řekněte spíš. Kde máme tu zastávku? Já bych řekl, že bude někde tady napravo. Jelikož, poněvadž teďkon jsme se tady jakoby zrodili. Ano, přesně tak. Takže musíme doprava. Super, nic tam nejede, parádička. Jo, já musím ten blinker vlastně vypínat tím, že já zapnu ten druhý. Jasně, rozumím. Takže takhle zastavíme. Pokusíme se snížit tu plochu a dát tu brzdu. Iž brzdu vlastně nemusíme, hele. Brzdu vlastně nemusíme a otevřeme dveře. Tak, jak se o to vydej, takhle se o to vydej dveře. Ale nevím, jak se používá kase, kámo. Nevím, jak se používá kase, takže kasu musím používat prostě takhle. Dva studenty jednorázová, tady máš. 2,20 ti vracím. Nevím, jak se používá kasa, takže prostě kasu budu muset používat takhle, bohužel. Dva seniory jednorázová, tady máte. 2,20 vám vracím, děkuju moc krát, mějte se hezky, naschledanou, paní. Left control dáme takhle. Ještě někdo něco? Vypadá to, že ne. Takže zavřeme všechno, respektive takhle. Takhle zavřeme dveře a dáme si takhle, super, máme to, doufám, že to je všechno OK, doufám, že to je všechno v pohodě, doufám, že jsem na nic nezapomněl a vypadá to, že ne, ale nikdo, něco, nic tam nejde, super, takže my můžeme teď konec doleva, máme 10 zastávek, jsem docela zvědavý, jak dlouho na to bude trvat, jelikož jak víte, samozřejmě, tak jsem byl prostě zvyklej, počkat, takhle je ta plošina a takhle, jo, takhle je ručka, super, tak jo, dobrý větě, takže X-ko je ručka, jasně, rozumím, parádě, hala, už to umím, jak nevím co, tak jo, hala, čekáme na zelenou, na červený, samozřejmě tím myslím, jakoby. A doufám, že tam rychle padne, ale vypadá to, že jo, protože už tam skočila červená chodcům, takže už pojedeme, jo,
Možná bych toho z toho mohl vypnout. A jo, takže už jdeme, super. Je to takový hrozně citlivý, musím říct, že tohle to, jakoby takhle to ovládání té kamery, takhle to posouvání, tak je to hrozně citlivý, to musím říct, že to je opravdu hodně citlivý. A že to je malinko nezvyk, ale to se nedá nic dělat prostě. Budu doufat, že to prostě i s tím půjde a že to nebudu nějak extra lomit, i když znáte mě, znáte to. Takže budu muset prostě doufat, no, já se podívám do docátka, sice tam jde nějaký typek, jo, ale já nevím, kudy jedu, ale. Což je malinko špatný, já se podívám na mapu a já tady mám hnedka zastávku za chvilku, takže já stejně potřebuju doprava, kámo, já potřebuju doprava, takže ty mě pouštíš, takže ti děkuju moc, já bych ti poděkoval, ale nevím, jak se dávají výstražný blinkry, takže to se ti omlouvám. Každopádně, jo, čekáme tady na červený a budem doufat, že hnedka pojedeme zase. Ale vypadá to, že jo, hele, tak jeď, super. Ani jsem nemusel úplně zabrzdit, malinko jsem se tam jako coural, ale úplně v pohodě. Máme tady další zastávku už v pořadí druhou nebo třetí, teďko nevím. Já jsem nezastavil. Co uneme, nikdo to neviděl, všechno je OK, jak je to tam, všechno je OK, tak super, malinko dopředu. To je komedie tohle, ty vole, tak hele. Tak, dáme samozřejmě tohle a otevřeme všechny dveře. Tak, ale já musím, co teďkom koukám, jasně, ty chceš tiket, jasně, dám ti tiket. Běžný cestující nedorazová 2.20. Hovno, počkej, 2.80, sorry, pardon. No ale já teďko nevím, upřímně řečeno, jak se dává plošina, takže já prostě jednou vše budu muset jít tam. Možná ji mám automatickou, co vy na to? Je tam týpek, mám automatickou plošinu? Mám jí, super, tak to jsem velice rád. Tak běžný cestující týdenní, samozřejmě ne, student, běžný cestující týdenní, děkuji ti za těch moc, počkat, ty chceš teda 10, 12, 17, že jo, tě mám dát, předpokládám, doufám, že to je správně, ale vypadá to, že jo, je to správně, parádička, tak jo, můžeme, vypadá to všechno OK, takže jo, už se s tím pomalu učím a myslím si, že mi to docela jde dobře, myslím si, že to není zas tak zlý. Doufám, že ten týpek nechtěl vysunout plošinu, mě teďkon tak napadá, jelikož to jsem si nějak nedal na to pozor, ale budu věřit v to, že to nechtěl a že to nebyla potřeba. Každopádně já malinko musím zabrzdit, tak, protože tady je hnedka zastávka. Tak, hnedka zastávka říkám, super, tak zabrzdíme, takhle, otevřeme všechny dveře, super. Super, máme to, tak parádička, chce někdo nastoupit nebo nechce? Protože ne, a co se týče toho týpka s tou, jo počkat, běžný, jo, student jednorázová, jasně rozumím, takže student jednorázová, tady máš. Ty vole, proč mi dáváš tolika? Super, teďkon z toho mám jenom 1 euro. Dobrý, no, tak jo, to nevadí, dobrý, ten týpek doufám, že nechce vystupovat, jelikož to by byl pro mě docela problém, ale vypadá to, že ne, takže my jedeme rovnou doleva, protože tam potřebujeme a jo, super, můžeme tam ještě, parádička, tak jo. Sice jsme tam jeli přes plnou čáru, ale vypadá to, že to nikomu nevadí, zatím teda musím uznat a zaklepat, máme bezchybnou jízdu a zatím to vypadá velice v pořádku, tak doufám, že to tak bude i nadále a doufám, že tam nebude žádný problém, jelikož a poněvadž to bych opravdu nerad. Jo, to se přesně nemělo stát, ale každopádně tak jako tak, tak tohle to nebylo vůbec dobrý, ale naštěstí teda musím říct, že naštěstí to nedává minusový body, ale dává to jenom euro, mi to dává dolů, takže budu doufat v to, že to je v pořádku a že mi to nedá hvězdičky dolů. Tak, jasně, senior jednorázová, tady máš 3,60, ti vracím, děkuji ti moc krát, měj se hezky, papa, ahoj. Tak, ještě někdo, vypadá to, že všichni už jsou v pořádku a všichni už jsou na místech. Ale on chce, jasně, už to vidím, on chce vysunout plošinu a jít pryč, tak jo, jdeme pryč. Tady respektive jdi pryč, vysunul jsem ti plošinu, tak super. Jasně, já jsem nejlepší řidič, kámo, nemáš vůbec za co. Zavřeme dveře, říkám, a všechno takhle vyťukáme, tak v pořádku. Jasně, abych se mohl možná rozsvítit, to není vůbec špatný nápad. Tak jo, to zatím zvládáme v pořádku, jediný co, tak teda teďkon jsem tam malinko to ťuknul do té značky, ale tak to zase na jednu stranu doufám, že bude v pořádku. Hej, kámo, to je tak citlivý ten joystick na tom gamepadu, to je fakt tak hrozně citlivý, teďkon je to v pohodě,
ale musíte to opravdu posouvat jako pomalinka těch částek, jelikož a poněvadž je to fakt citlivý, a je to opravdu hodně znát. Tak, já tady budu se zabrzdit, jelikož oni neodbočujou až na ten, až ten poslední ten transporter, nevím vole co to je, nevím jak se to jmenuje, prostě tohle to velký, ta dodávka, to je ono, tak ta odbočovala jediná a já ji teďkom takhle objedu. OK, neměl jsem jí objíždět, měl jsem radši počkat. Moje chyba, uznávám, omlouvám se vám, Tak zabrzdíme, dáme dolů plošinu. Tak, super, máme to. A jdeme na to. Tak jo, hele, běžný cestující týdení. OK, tak jo, tak tady máš. Děkuji ti moc za penízky, 2 eura ti vracím, měj se moc hezky, paní, nashledanou. Tak, běžný cestující denní, ty kráso, vy mi dáváte dneska peněz. Děkuji vám moc krát, mějte se hezky, paní, nashledanou. Tak, ještě někdo, vypadá to, že ne, vypadá to, že žádná plošina, nic, takže v pořádku. Můžeme pomalu, ale jistě vyrazit. Tak a jedeme, dáme samozřejmě blinker doleva, aby věděli, že vyjíždíme ze zastávky a jedeme dále. Tak zelenou máme štěstí docela, musím říct, ty krásu, to jsem docela rád. A teďko pojedeme doprava, tady už máme červenou, ale to se nejezdila, to bohužel prostě občas se stane, že je červená. takže tak a potom už budeme mít vlastně 7. zastávku a my jich máme 10, takže já doufám, že to... doufám, že to je v pořádku. A doufám, že těch 10 stačí, protože já vím, že... Tak je, těhle, teda děj respektive. Já vím, že ono tam bylo jakože minimálně 10, nebo jak tam bylo přesně napsaný. A já nevím, jestli to je jakože 10 včetně 10, jakože stačí 10, anebo jestli to je tak, že musí být prostě více jak 10, jakože 11. To já opravdu nevím, takže já budu doufat a pevně věřit v to, že to stačí takhle. Tak já jdu takhle pomalu, protože si nejsem vůbec ještě jistý tím. Tak, dáme brzdu a otevřeme všechny dveře. A máme to tady. Tak jo, pojďte dovnitř, dámy a pánové, pojďte dovnitř, aby to bylo všechno OK. Tak, dobrý den, pane. Jo, já můžu i myší takhle pohybovat, OK. Student nedorazva, tady máš 3,60 vracím, děkuji ti moc za peníze a děkuji ti za spolujízdu. Tak jo, hala. A vzadu je v pohodě, nic se neděje, můžeme vyrazit, to vypadá. Tak jo. Dáme blinker a zavřeli jsme všechny dveře, zavřeli, ona spouští, tak ti děkuju, kámo, brácho, děkuji ti moc krát, tak super, a jedeme dál, já budu velice doufat v to, že už se nám žádný fail nepovede, protože bych byl za to velice nerad, jelikož a poněvadž není to úplně příjemný, co si budem, není to úplně příjemný, když se nám stane nějaký fail a pak za to musíme doplácet, takže třeba například se nám nesplní úkol, který je potřeba splnit a to takže rychle. Tak, máme tady 8. zastávku, ty krásu, to docela utíká, musím říct, tak budu, doufám, že budu mít dobrou pozici na zastavení, jelikož to bych opravdu chtěl. Tak, otevříme všechny dveře a dobrý den, vy nic nechcete, dobře, vy nechcete koupit jízdenky, v pohodě, já jsem s tím v pohodě, doufám, že vy taky. Tak, tady ještě paní nastupí, tak, super, někdo dobíhá? Jo, dobíhá, no jistě, tak pojď paní, dobrý den. No tak ale doběhej i do toho autobusu, do těch dveří a ty chceš ještě koupit něco, dobře. Běžný cestující týdení, tak na tebe jsem si rád počkal, ty mi dáváš hodně peněz, děkuji ti. Peníze udržení 35 a jo, 2 mám vrátit, super. Tak jo, parádička a dal jsem jí ty vole 50 centů navíc, no tak to jsem nechtěl. Nevadí to, hele, tak jo, můžeme jet všechno v pořádku. Tak jedeme, hele, vypadá to, že nás pouští, tak jedeme. Super, děkuji ti, kámo, že jsi nás pustil. Já bych ti poděkoval, ale nevím, jak se dávají, jak říkám, ty výstražný blink, respektive ty výstražný jakoby ty světla, chápete? To nevím, jak se dává úplně, takže rád bych ti poděkoval takhle, ale bohužel nevím, jak se to dělá. Každopádně jo, máme tady teďkom tu trasu už skoro splněnou, jelikož a poněvadž ty můžeš jet, kámo. Já počkám asi, až pojedeš, protože hele, ta paní chce přejít, tak ji pustíme. Tak a teďkom pojedu opatrně. Dopravní nehoda, super. Já doufám, že mi tam teďko nevejde ten pán, protože on tam stál na přechodu. Nevím, jak se tam ta dopravní nehoda stala, o co jsem tam možná, jestli to bralo to, že jsem tam škrtnul ten obrubník, nebo jestli tam jsem tam škrtnul to auto, anebo ještě tu takovou to, tu ceduli, ne ceduli, ale takový to oválný, víte co myslím, prostě ne přímo cedule, ale ani ne přímo, no víte co myslím, asi předpokládám, doufám. Ideální pozice pro zastavení, no to si úplně nejsem jistý, ale děkuji ti, skvělý nákon podlahy, to jsem velice rád. Tak, běžný cestující jednorázová, tady máte 2,80 jsem vám měl vrátit, tak doufám, že si to uvážíte, že jsem vám vrátil o 20 víc. Koukneme se ještě do zastávek, jestli tam něco není, vypadá to, že ne, a ani nikdo nedobíhá, takže můžeme jet.
Pouští nás někdo, vypadá to, že nás pouští, tak ti děkuju, kámo, děkuji ti moc krát. Říkám, rád bych ti poděkoval, ale prostě nevím, jak se to dělá tady na Gamepadu. Takže doufám, že všechno v pořádku. Byli tam chodci, měl jsem je asi sice pravděpodobně pustit, ale oni se tam nehrnuli úplně a já jsem se bál o to, abych to stíhal všechno v pořádku. Každopádně už tady máme poslední zastávku před náma, jelikož už to hlásí, aby se nezapomněli nějaký věci v tom autobusu, takže budu doufat v to, že bude všechno v pořádku. A že se tam nikdo nic nezapomene, protože to bych opravdu velice nerad. Tak, my tady odbočujeme, nebo respektive zajíždíme tady doprava na zastávku, zabrzdíme pomalinku, hezky polehonku. Tak, super, super, hezky ještě malinko, tak, parádička. Tak, máme to. Ideální pozice pro zastavení, skvělý nákup podlahy, děkuju vám moc krát, tak jo, a teďkon teda můžeme jít na to, já doufám, že mi to dá těch 5 hvězdiček do háje. 4,5 hvězdičky. Takže vy mi chcete říct, že to snad ne. Vy mi chcete říct, že jsem to nedal. Vy mi chcete říct, že jsem to nedal a zbývá mi tohle. No počkej, jak dlouho jsem jel? Projetí celé linky by nemělo trvat déle než 20 minut. Jo, interval kratší než 10, rozumím, takže teď tam musíme dát dva ty dosání počtu alespoň 1060 přepravených, jo jasně. No ale my tam teďkon každopádně musíme dát tím pádem dva řidiče. My tam musíme dát dva řidiče, jelikož, pardon, jelikož oni chtějí, aby to nemělo větší interval než to. To je sice hezký a nedosáhli jsme 5 hvězdičkovýho hodnocení, což mě hrozně štve, ale bohužel už teďka si ji nestíháme dát, takže to se když tak dáme v příštím díle. Já bych to viděl tak, že si dáme tady, vytvoříme nějakou kratší linku, jelikož už toho s tu linkou opravdu nestíháme. Ještě bychom si teda mohli dát jednu tady tu linku, tady jsou sice samý linie 3 a to je počet zastávek 7, nevím, proč je to tady milionkrát, možná to je víc. Ne, to je opravdu jenom jedna, no to je jedno. To je jedna věc, ale každopádně mohli bychom si tady dát, třeba tady má někdo zastávek, tady má někdo linku s názvem Easy Money a počet zastávek 5, tak to bychom se když tak mohli třeba zkusit, protože to vypadá docela zajímavě. Jo, tak jo, hele, tak si dáme projet, dáme si to projet s manem a zkusíme to, jsem na to docela zvědavej, aspoň si natrénuju ten ovladač, což docela dost potřebuju. Každopádně má to nazvaný jako Easy Money, tak jsem docela zvědavý na to, jak to teda bude probíhat, jelikož a poněvadž tady to se mi nezdá úplně jako Easy Money, ale tak zase na jednu stranu jako je to, no nevím, ty kráso, hele, uvidíme, třeba to jsou opravdu nejfrekventovanější, jak se to jmenuje, linky, nebo respektive zastávky v těch, no celkově prostě, víte jak to myslím. Tak 2,80 vracím, děkuji ti pane, nashledanou, dobrý den, co vy chcete pane, víc nechcete, dobře, tak nemáte zač. Tady je paní na vozíčku, ale teďkon mi jde o to, jestli chce dovnitř. Já jí vysunu plošinu a uvidím, jestli bude chtít dovnitř nebo ne. Nechce dovnitř, dobře, tak ne, hele, tak ne, nevadí to. Zkusili jsme to, aspoň bychom měli nějaký peníze navíc, ale nevadí to, hele, nevadí to. Tak, my každopádně jedeme a jsem docela zvědavý teda na to, jak to bude probíhat. Jestli opravdu to jsou tak easy money, jak to má napsaný, nebo jestli to je prostě jednoduše nějaký scam, lépe řečeno, jestli to je opravdu něco jako špatného a že to tak není, jako že to nejsou easy money, nevím, těžko říct. Můžeme se tady najít úplně v pohodě, i když tady možná ty vole se docela bojím, že to je úzký, ale v pořádku, naštěstí jsme to projeli úplně krásně a v pohodě. Je tady 30, což je trošičku otravný, co si budem, takže já malinko zrychlím, ale. Tak jako tak je to pořád stále otravný. Tak, můžeme jet? Můžeme jít, tam nejde, v pořádku. Máme docela štěstí, že tam nic nejelo, protože tady většinou něco jede a jakož tady jsou ty jednosměrky, tak tady docela dost aut jezdí a nejde to by příjemný. Každopádně tady musíme dát přednost bobům samozřejmě směrům, jelikož tady to není už jednosměrka, ale napravo nic nejede, takže můžeme jet, jelikož nalevo bylo daleko. A neomezili jsme ho ani neohrozili a ještě tam pouštěl někoho na přechodu, to vypadalo. Takže super, můžeme jet. No a teďkon teda pojedeme doleva a tady musíme samozřejmě dát přednost zprava, jelikož zase opět je to jednosměrka, ale nic tam nejede, takže můžeme tam najet úplně v pohodě. Tak, sice se rozjíždíme pomalejš, není to úplně něco, ty kráso, ale dobrý, v pořádku, dobrý. V klidu. Docela jsem se lek, protože to vypadalo docela nebezpečně, ale naštěstí dobrý, naštěstí v pořádku. Tak, tady teďko doprava. Oh shit. Oh, tak tohle, ty krása, to muselo být těsný jak bláze. Zvýšit teplotu. A jak se to dělá, mi nechcete říct náhodou? Vím, že ta teplota je tady, ale tak já ji zvýším malinko, tak já ji zvýším.
Takhle? A myslíte, že to je takhle OK, žádosti o klimatizaci se vyhovuje? No to je jasný, ale já nevím, jestli to stačí takhle. Každopádně bylo to hodně těsný, ta malá havárka, já ještě malinko couvnu asi radši. Protože aby se rozjel ten týpek. Dobrý, rozjel se, v pořádku, já jsem se lek, už jak se nerozjížděl. Tak jsem se hrozně lek toho, že jsem ho fakt nabořil a že tam prostě bude stát a čekal na policajty a já nevím co ještě, chápete, takže ale naštěstí v pohodě, naštěstí se rozjel, všechno bez problémů, všechno ideální, takže tak. Každopádně teďkon máme, ty vole, jo, máme omezení, já jsem si říkal, že prostě jedem 70 takhle rychle, tyjo, pomalu dojíždíme to auto před náma. Jsem si říkal, že máme omezovač, naštěstí jo, takže já, očividně bez problémů, já se nestěžu. Tady tu zastávku nemusíme projíždět, takže super. A teďkon akorát, teda teďkon samozřejmě musíme dát přednost proti jedoucím, jelikož a poněvadž musíme samozřejmě počkat na to, až oni projedou, protože mají přednost. Tak, tamten měl sice taky přednost, ale jel pomalu, takže v pořádku, tady musíme dát samozřejmě přednost podle značky, takže počkáme. Hezky pěkně, můžeme se už pomalu rozjet, nemůžeme, protože něco vejkámo. On nás pouští, super, tak ti děkuju kámo, super, děkuju ti, že jsi nás pustil, paráda. No a teďkon teda pojedeme doprava, kde je naše druhá, protože druhá zastávka, ok, teprve, já jsem si myslel, že už máme nějakou třetí, ale ok, očividně, to tak není, tak já se malinko couvnu, omlouvám se ti kámo, fakt se ti omlouvám, to jsem nechtěl tam takhle vjet, ale vypadá to, že v pohodě, kámo, rozjedeš se? Halo, prosím? Jo, děkuji ti, tak super. Nevím, proč jsem mi nechtěl rozjet ten autobus, ale naštěstí v pořádku už se rozjel. Tak, dáme si tempomat, tempomat, ale omezení rychlosti jsem chtěl říct samozřejmě. Nemuseli jsme se odrušit naštěstí, takže v pořádku. Tak, tady samozřejmě zastavíme bez problému. Tak, parádička. Tak, otevřeme všechny dveře. Ideální pozice pro zastavení, to jsem velice rád a samozřejmě teď počkáme na to, až někdo bude chtít nastoupit, až někdo bude chtít jízdenky. Dobrý den, pane, jeden student jednorázová, 3,60 vám vracím, děkuju vám, zase jsem vám vrátil víc, je mi to jasný. Běžný cestující jednorázová, tady máte, teď jsem vám vrátil zase víc, ty vole, já neumím prostě počítat, bože, radši jedeme, nebudeme se o to zajímat, jedeme radši dál. Tak, super, můžeme jít, parádička. A máme další kolik zastávek před sebou, máme další tři zastávky před sebou, super, tak jo. Já jsem si opravdu předtím myslel z nějakých důvodů, nevím proč, že to byla už třetí zastávka, ono to byla teprve druhá. Nevím, v jaký důvodu jsem si to myslel, ale nebylo to tak, takže jsem se vyvedl z omylu sám, ale naštěstí dobrý. Tak jo, hele, teďkon, proč on jde tak pomalu před náma? Doufám, že odbočuje, neodbočuje. Škoda, protože jede opravdu pomalu, kámo, a i autobus ho dojíždí, není mu to blbý? Není mu blbý, že ho autobus dojíždí prostě náhodou třeba, nebo tak něco? Kámo, no tak, ty odbočuješ s náma, proč bys odbočoval s náma? Ach jo, škoda, no nevadí, hala. Naštěstí, tady jsem se mohl najet jakože víc, protože tam nejelo nic proti směru, takže jsem se mohl najet víc. Tady je to vždycky hrozný, protože tady se vždycky tvoří taková kolona. A je to naprosto šílený. My nemáme co vypouštět na jednu stranu, jelikož jsme na hlavní, ale i tak je to docela nepříjemný, protože nevíte, jestli vám tam náhodou nevyjde, že jo. Každopádně jeden doleva, takže jsme dali blinker doleva a doufám, že stihneme tu zelenou, ale vypadá to, že jo. Yes, stihli jsme jí, parádička, to jsem velice rád, jelikož jsme jí potřebovali stihnout. Neříkám, že teda máme málo času, jo. Dojít k další zastávce máme ještě za pět a půl minuty, takže máme času habaděj, ale i tak samozřejmě jsem mi nechtěl úplně čekat. Teda co, čekat? To je jedno, to je vedlejší věc. Řekl jsem blbost, ale to neřešte. My jdeme doleva, takže pomalu zpomalíme a samozřejmě počkáme na zelenou, aby jsme nedostali ještě nějakou pokutu nebo něco. Já si nejsem vůbec jistý, jestli tady jsou ty pokuty nebo ne, za to, když projedete na červenou, já myslím, že jo. A myslím si, že i dost dokonce velký, pokud se nemýlím, jelikož ty krás, teď se to nějak zasekalo. Myslím si, že tady jsou ty pokuty, když projedete na červenou, jelikož, co si tak pamatuju, tak to tak většinou bylo. Nebo ne většinou, ale respektive tak to tak vždycky bylo, že tady byly pokuty vlastně, když jste jeli na červenou, takže to... Oh shit, kámo. Sorry bro, to jsem nechtěl úplně. Ale měli bychom jakože už jet, tak super. To jsem opravdu nechtěl, já jsem se totiž koukal, že jo, doprava a nic tam nejelo, v pohodě. A pak jsem, tak jsem si říkal, že si víc najedu, abych pak tam neštrychnul něco jiného, nějakou značku nebo něco. Ale bohužel to tak nebylo.
A prostě na neštěstí tam něco jelo a prostě jsem tam malinko do něj, malinko ťuknul jsem ho, no. Nevadí, nedá se nic dělat, teď konusím, stejně nic neudělám. Dobrý den, pane, běžný cestující nedám z vás, tady máte 2,80 vám vracím, 2,90 jsem mu vrátil dokonce, tak nemáte zač. To je fakt super, ty vole, dneska vrátím opravdu víc peněz, než mám. Dneska opravdu, teďka si myslím, že jsem vrátil třeba víc peněz, než jsem se vydělal. Ne, je to zase ne, na jednu stranu, ale určitě jsem vrátil docela dost peněz, jako, že jsem jim vrátil o hodně víc, no. Nedá se nic dělat. Máme zelenou, super, tak to musíme využít, jedeme pomalu, protože tady odbočujeme a úplně bych nechtěl, tak super, úplně bych nechtěl tam něco nabořit, takže tak. A máme tady hnedka další zastávku, ok, tady jenom jeden člověk, kámo. Nechápu, že tady je jenom jeden člověk, ale naštěstí dobrý, naštěstí v pořádku. Zastavili jsme mu a teďko budeme čekat na to, až on nastoupí a vypadá to, že nechce jízdenku, takže můžeme už pomalu jet. Jelikož to vypadá, že jdete, pane, jdete k nám nebo ne? Nejdete k nám a vypadá to, že v zadním zrcátku nic nevidím. Tak jo, můžeme jet tím pádem, super. A my teďko nejdeme doprava. Nemluvím s rodičem? Jo, jasně, tak jo, super, super. Děkuju, že jim to vzkazujete. A máme tady hnedka další zastávku, která už bude konečná pro nás. Jelikož a poněvadž, nebo ne jelikož a poněvadž, prostě už je pro nás konečná. Neříkám, že teda bude hnedka jako ta zastávka, jo? Já jsem jenom říkal, že už je tady další zastávka. Ale já ani nevím, jak je daleko teda upřímně řečeno, ani se nebudu koukat. Ani nevím, jestli se můžu podívat, hustý. Já jsem právě vždycky teď mačkal tu mapu pomocí MK, jako normálně na klávesnici. A zjistil jsem, že na tom gamepadu je na to taky tlačítko, takže aspoň dobrý vědět. K čemu je to tlačítko? Jo, to je jenom mají escape, tak jo, super. Dobrý vědět, taky docela. No teď my samozřejmě musíme dát přednost, jelikož je tady na to ta značka. Takže samozřejmě dáme tu přednost, počkáme, až pustí všechny tyhle ten týpek před náma. Například ty chodce. Až pustí, pojedeš už, kámo? Jo, tam je další chorec, ok. A vlevo nic nejede. Hej, počkej, proč ty jsi nám tam málem jako skočila pod kola, jako skoro se dalo říct. Jakože ne úplně, ale já jsem prostě byl na tom, ona asi musela vidět, ne, sakra, že jsem na tom, jak se to jmenuje, na tom přechodu, že jsem tam prostě stál, ale ona tam i tak prostě vjela, ty vole. Vjela tam, no, ne, samozřejmě vešla jsem myslel. Nedá se nic dělat, každopádně mi dáme teďko enter a jdeme zpátky, samozřejmě nebudu mít asi pět, a teďko mám pět hvězdiček, ty vole. Jediný, co jsem udělal špatně teďko, tak byly nehody, stejně jako v té minulý trase a teďko mám pět hvězdiček, předtím jsem neměl. Nechápu, nedá se nic dělat, mám dalšího zaměstnance, ale respektive zaměstnance, který chce další peníze, protože byl povýšený. No a teď konce způsobení nehody blablabla, udržba pojištění platy řidičů, no nic moc zisky, nedá se nic dělat, každopádně 1060 přepravených cestující, to jsme ještě nedosáhli, nedá se nic dělat, musíme samozřejmě ještě nějakou dobu, nám to asi potrvá, dostaneme odměnu 75 000 €, v příštím díle bych si chtěl zajet zase tuhle linku, jelikož a poněvadž potřebujeme získat 5 hvězdičkový hodnocení, takže se budeme soustředit na to, aby jsme nedělali žádný kraviny a tak dále. Já asi budu hrát v offscreenu, abych se to víc naučil s tím ovladačem, aby to bylo v pohodě. Každopádně už jsem měl malinko vybíjí foťák, tak se s vámi rozloučím. Doufám, že se vám toho video líbilo, tak pokud to na to určitě dejte like, napište mi to do komentářů. Moc vám děkuji za sledování, kdo se díval až sem a určitě, jestli byste chtěli další pokračování, tak mi to napište do komentářů, dejte like, to už jsem myslím, že říkal. Loučím se s vámi, mějte hezký den a budu se těšit u dalšího videa. Adios.